Nejtragičtější v tomto roce, tak mluví policisté o uplynulém srpnovém týdnu. Během 7 dní zahynulo na silnicích 28 lidí. Nejhůře se přitom do statistik zapsali sobota a čtvrtek. Z těch 28 usmrcených osob bylo 9 řidičů osobních automobilů, 4 cyklisté, 5 řidičů motocyklů. Během prvních 7 měsíců letošního roku se už stalo přes 92 tisíc nehod a o život přišlo 546 lidí. K nejhorším měsícům zatím patří červenec se 101 mrtvými. Přesto tato čísla nepatří podle odborníků k těm nejhorším. V průměru na jeden měsíc nebo na jeden červenec, na červenec od roku 1990 připadá 126 usmrcených osob. Z toho je vidět, že vlastně ty prázdninové měsíce nebo ten první prázdninový měsíc patří velmi tragickým. Nejzávažnější jsou ale stále nehody s účastí motocyklistů. Odborníci dokonce tvrdí, že větší šanci na přežití mají chodci než řidiči motorek. Své o tom ví teprve 28letá Gabriela Knapová, která si při nehodě na motocyklu několikrát zlomila páteř a je na invalidním vozíku. Vyjížděla jsem z nějakého podmostíku, následoval krátkej rovnej úsek a naproti mě se vyřítil nákladák. No, já jsem chtěla udělat rychlou myšku, vyhnout se mu, protože jsem měla poměrně prostředkem ulice, silnice a po nečistotách, skořápky od kaštanů, listí, mi to sklouzlo. Já jsem spadla na bok s motorkou, motorka ta se klouzla po směru jízdy a mě to tahlo do protisměru přímo pod kola toho nákladňáku. Hlavní důvody smrtelných havárií jsou v podstatě stále stejné a u všech druhů vozidel si je nastřídají. Podle policijních statistik je nejčastější příčinou tragických nehod osobních automobilů nedání přednosti v jízdě, zatímco motorkářům se stává osudnou nepřiměřená rychlost. Svatová Suchardová, aktuálně.cz.